Ale to byl tak špatný nápoj, dámy a pánové, že si chtěl zabít. Dámy a pánové, kdybych nebyl youtuberem, byl bych 100% barmanem, protože má láska k drinkům, ta se nedá ani popsat. A je tady se mnou dneska má drahá polovička. Zdravím, zdravím. Vidíte, jaký dávám prostor mluvit už? Polepšil jsem se. A vlastně bude to i pro nás symbolické, protože tady Barča dělala za barem a takhle jsme se trošku i dali dohromady. Jest tak? Jest tak. No a proto tady dneska si zahrajeme další totální kravinu, úplný odpad, ale je to kurevsky vtipné. Je to El Clasico Barman. Flashovka, kde vaším úkolem je potěšit tohodle kníráče svým drinkem. A my dneska budeme zase proti sobě soupeřit. Už jsme zjistili, kdo lépe balí ženy. Už jsme zjistili, kdo se více vyzná v Harry Potterovi. Teď zjistíme, kdo dělá lepší drinky. Tak, běž na svůj drink. Čím začneš? Nemám ponětí, co půlka tady z těch absint. Absinta známe, samozřejmě. Ne, jako gin. Tequila, šampaňský. Počkej, vodka. Vodka, máme tady džusíky. Já pojedu na klasiku, jo. Ty jedeš klasiku, počkej, ale... to je vodka? Vzala jsem vodku? Vzala si vodku. Jo, takže základ vodka, to je docela silný start. Ruský standard, zdá se, že jak tady se zatím zpátky jedeš. Klikneš prostě na další drink, který chceš. Sambuka, dámy a pánové. Co je sambuka? Sambuka je takový hašlerkově chutnající nápoj, který se často i zapaluje, ale je to fakt tekutá hašlerka, dá se říct. Zašil jsem si se sambukou už svoje, to zapalují a pak skrz... No, to je na dlouhý povídání, na to nemáme dost času, ale zažil jsem si své... Co to je hasící přístroj, tohleto? To je tonik. To je tonik, zajímavě vypadající tonik. Vůbec nevím, co dělám, ale no. Tak, dej tam ještě trošku ledíku, ale nesmí... Tak, ještě trošku se tam vleze, ještě citron se tam nebude hodit, co myslíš? Ale nebudu ti radit. Já jsem tam dala vodku, cranberry juice a tonik, nevím. Brusinkový džusík, vodka a tonik. Mám to shake, ano? Zašejkuj to. Takže mírně protřepat, nemíchat a už budeš servírovat. Tak to jsem zvědavý, jak potěšíš pana... El Barmana. Takže. Jako já jsem byla barmanka, abych o tomhle měla něco vědět. Prvně se dívá doprava doleva, jestli ho nikdo nevidí, že chlastá v práci. Co? Co? Já jsem to měla si děláš prdel. A tak já jsem měla na klasiku vodka, juice a tonic. Jako tohle to je klasika. 5759 je momentální rekord, dobrý dámy začátek a pánové. Dobrý začátek. Já bych teď chtěl namíchat drink, s kterým mám velice špatné zkušenosti. A přezdívá se, dámy a pánové, teleport. A chtěl bych vidět barmanovu reakci. Teď se ještě nesnažím porazit Barču, protože to samozřejmě udělám, kdy chci. Teď chci zjistit, jak barman zareaguje na takzvaný teleport. Myslím, že až zjistíte obsah tohoto drinku, tak pochopíte, proč se tomu přezdívá právě tak. Takže musíte vzít absint, dámy a pánové. Nalijete základ. Trošku jenom, to je základ. Je to 1:1. Je to pouze absint a vodka, dámy a pánové. Je to takzvaný teleport. Led samozřejmě může být, není povinný. Dáme ještě trošku ledíku, ale skutečně nemám dobré zkušenosti s tímto nápojem. Jeho jméno je adekvátní, protože opravdu po konzumaci tohoto nápoje o sobě nevíte a najednou se objevíte úplně někde jinde. Naštěstí jsem to konzumoval ještě, když jsem nebyl tady s Barčou, takže v pohodě, takže mě to neteleportovalo do něčí jiné postele. Chápeme se, ne? Chápeme se. Ne, že by to někdy se mě teleportovalo do něčí postele. Do mojí možná tak. Můžeme servírovat, dámy a pánové, teleporta. Vypadá hezky, ale... Vypadá hezky. Já myslím, že se to nešejkuje, ale ne. To se nešejkuje, no, to je pravda. Ale tady by se... Tady nemusíš šejkovat? Já nevím, já právě nejsem si myslel.
Co? Barman je kurňa, ten něco vydrží. Kolik? Dobré, furt mám to. Jak to, kolik jsi měla ty? No těch 5795, to je to moje, myslím. My jsme to vyrovnali? Ne. Joha. Your score, který, kolik jsem měla ty, my máme úplně stejně. A tak to nevím, jestli jsem měla stejné. A není to jako moje nejlepší skóra, nebo tak? No, asi ne. No, nevím. On řekl, jeho reakce na to je, je to velice nudná party v mé puse. Příště doporučuju více vodky. ten, kolik vydrží tenhle ten barman? Tak to nevím, jestli on se neteleportoval teda. Dobře, lásko, jdi do toho, ale ty se snažila tady jako chuťovku a já jsem to porazil teleportem, ty. No to ano, ale já vůbec nevím, víš, jak já nevím, jak se dělají drinky, já vůbec netuším, co to je kréme demente, to je nějaký mentolový krém. Mentolový krém. Kakao, tak triple sec. Doporučuju Kahlua. Kahlua je kávový likér, to se dává třeba do espresso martini, že máte... kávový likér, kávička, trošku vodky a je to výborné. Co je koňák, koňáček. Tak počkej, tak já, víš co, já jdu namíchat nějakou úplně. Takže koňáček, to je silný základ taktéž, koňáček dobrý. Co je koko? Kuančo? To je, no. Jestli si to nepletu, tak to je... Já myslím, že to je z hroznový, z francouzských hroznů něco, nebo to je vermut, já si pletu Cointreau a... Víš co, já... No já nejsem si jistý teď. Jedu prostě něco úplně nového vymyslené. Mm-hmm. No, tak to jsem zvědavý teda. Co jsem tam jak vlastně dala? Jak uspokojíš pana barmana? Koňák, kakaový ten. Mhm. Calvados! Calvados, taky dobrý výběr, není špatný. Akorát k tomu bych asi citron úplně dávat neměla, si myslím. No, citron tam nemusíš dávat, jenom mírně za šejku, já jsem zvědavý. Zdali překonáš 5795. Ano. Můžeš chlastat v práci, tohleto je degustace. Frankensteinovo monstrum si udělala tohleto, bylo, dámy a pánové, hnusnější než teleport, by the way, jo? Mm. Tak ty nejsi moc dobrá, ty už za ten bar nikdy neléz, má drahá 3931. To se mi nikdy nestalo, jak jsem to hrála jako děcko, že bych ho potěšila asi. Mně se taky nestalo nikdy, že bych ho potěšil. Tak jo, musíme trošku smíchat dobré věci. Teď se budu opravdu snažit. Takže, já mám rád velice espresso martini. Takže já to zkusím trošku napodobit. Takže přidám kávový likér. Trošičku kalují jenom, jasně. Můžeme přidat i trošku vodky. To bude takový trošku White Russian. To bude trošku Big Lebowski drink. Big Lebowski. Cointreau, co se tam... Whisky by tam nebylo taky špatné. Cranberry juice, lime juice. To bychom tam... Tequila, gin, Calvados, vermut. Šampáňo, ne, tonic taky ne. Já bych možná... Co by tam šlo? Tam je dobrá vodka. Tam ještě kávičku samotnou by tam bylo dobré přidat, ale... Musím už přidat něco, co není tak agresivní. Limetkový džus, to by tam asi... Pomerančový džus určitě ne. Limetka, ale já nevím, jak se to bude porážet s tím kávovým likérem. Passion. Moc nad tím přemýšlíš, já přidám trošku lime džusu. Tak, dám tam určitě ledíčka. A je čas to zašejkovat, uvidíme, já si myslím, že by to nemuselo být vůbec špatné. A jdeme servírovat, dámy a pánové, tuhle tu pochutinu. Ale Kahlua s vodkou, kávičkou je velice dobrá. Jo, jsi to měl někdy už? No tak espresso martini se taky dělá. Tam je vodka? No jasně. No. Ano, ale to pořád není dostatečné utěšení tohodle. On má ještě nějakou lepší reakci? No jasně, 5200, prostě teleport byl zatím nejlepší, lásko, jak je to možné? Teleport zatím uchutnal nejvíc, on ale je... Ale nevíme, jaký je můj první drink měl skoro, jako víme, že to bylo 5000 To se podíváme něco, zpětně, já myslím, ale... že to bylo stejně, ale on jako, on má jiný chutě, tenhle ten barman, co, on má tak... asi rád ty tvrdé. Tak
tak já pojedu na klasiku, jo? Úplnou klasiku. Zkus akorát... dát úplnou klasiku, ale to bude nudná klasika. Akorát já... Gin, vypadá já to, to ano, vypadá to, že ty tam dáváš Sapphire, drahý gin. No, ne asi. Bombay, takzvaný Bombay Sapphire. Gin s tonikem, limetkový juice si zezvolila, jo, pro tento drink. Citron. Citron, ano, může být, spíše limeta by byla lepší. Nebo okurečka možná. Já jsem to nedala led, to by možná chtěla. Nemusí být led, nemusí. Tak jo. Tak to jsem zvědav, lásko. Jestli se mu zatočí kiníro 360 stupňů po tomhletom nápoji. To asi můj nejoblíbenější. Myslím, že on má rád ty tvrdé. On má rád ty tvrdé, no. Ono to vypadalo nadějně. Vypadalo to nadějně, ale pak úplně otočilo 360. Ty jsi ho zabila? Já jsem ho zabila tím ginem s tonikem. Dámy a pánové, teleport. Absint s vodkou. Jo! Absint s vodkou říká jo! Slavím, ale když mu dáte gin s tonikem, tak umře. Co to je za barmana, kurva? Co to je za barmana? Zkus mu dát úplně nějakou smíchaninu, úplně nějaký... Hele, já to zkusím, když hele, samouka. Když se tak líbí absint s vodkou, tak... Teda absint... Jo, absint s vodkou, tak... Já opravdu nevím, co na něj platí, takže já dám trošku kuančo. Trošku kuančo, úplně minimálně. Vypadá jak něco karamelového. Teď tady přidám trošku vodky. Trošičku vodečky jenom, aby to neporazilo další chutě. Mentolový jak krém. To, jak je to jako na programu. Jo, mě by taky. Prostě on si tady ten bodec naprogramoval, že nejvíc bodů bude mít jeho oblíbený nápoj. Trošku Nelly tequily. A samozřejmě, když tam máte tequilu, musíte tam hodit i citrónek. Nejde on i na kráje nějak? Já právě nevím. Já myslím, že on nějak na kráje jde. Já myslím, že nějak na kráje jde. Ale nevadí, hodím ho tam. Zažejku. Tak a jdeme servírovat. To by mohlo být docela příjemná pochutina, si myslím. Všechno dal. Hele, cointreau, mentolový krém, tequilu. Vodku, tequilu. Hele, vy tam určitě budete psát zase do chatu drink, který bude mít nejvíce bodů. Už jsi zmyslel. Vy budete psát určitě... 4000? Můj gin s tonikem měl 1800 a tady tohle má 4000. A tato smíchanina má 4000. Vy samozřejmě do chatu budete psát ty nejlepší možné kombinace, ale to je zbytečné, my už to nebudeme zkoušet po druhé, lásko, jeď, zatím vedu se svým teleportem. To nevíš. No to vím. Tak já jdu, já už nevím. Jdi do toho, co ty tady dáváš, šampáňu? Ty jsi začala šampáně, co ty tam přidáváš teď? Vermouth, ano. V pořádku. Pomerančový džusík. Passion fruit, velice dobře. Velice exotický mix. Triple sec. Jako šampáňo, ještě do toho triple sec, já nevím, jestli je to dobrý kombo úplně, ale tak dobře. Už hele, můžeš šejkovat? Já to prostě dělám jako za mladá, prostě tam nahážu random věci. Jako tam... za mladá, dámy a pánové. Jestli uvidíte někdy barču za barem, tak si radši kupte pivečko, jo, na tom asi nic neskazí, ale radši si nekupujte míchaniny, jo. Míchanice si honí, teda nepořizujte. Lásko. No. Jak budeš... Jak to tobě vždycky vyjde mě, ne? Hele, lásko, já už či tě nenechám nikdy mi nic namíchat. Ani ten Aperol špric už tě nenechám. Ten děláš ty, já jsem ho ten nikdy, dělám já vždycky já. Já už znám ten správný poměr dobrého Aperol šprice. Na internetu je to všude špatně. Ale mochito dělám dobré. Mochítko... To jsi neměl ode mě ještě. Mochítko jsem od tebe neměl. Dělám dobré. Tak. Já možná zakročím do trošku tvrdší kategorie. Možná zalezu do trošku tvrdší kategorie. To, co jsi připravoval doteď, tak si ještě nebyla tvrdší kategorie. Ten teleport jako... Hele, gin s tonikem to už si zkoušela, že? Já možná zkusím trošku... Já zkusím možná trošku...
pouze mléčné věci zkusím, jo? Pouze sladké mléčné věci, takže trošku kalují. Přidáme mentolový krémíček, přidáme trošku, to má hezkou barvu, takovou brčálovou. Whisky, koňák, vodka, sambuka, tequila, šampáň, to určitě ne, to by byla pořádná sračka. Možná přidáme trošku cranberry, možná trošku cranberry bychom do toho mohli přidat. Brusinkový džusík, trošku ledíku. Zkusíme, to by nepotřebovalo ani shake, to moc shake nepotřebuje. Prostě takhle čistě tato smíchanina velice hustých krémů. Tak, jdi do toho, barmane. Ještě, že tak, jo. Chce to větší míchanice teď. Já už jsem se lekla, že ti to vyjde. Chce to teď trošku větší míchanice. Zkus tam teď dát trošku větší míchanici, tak aspoň o 6 nápojí. O 6, jo. Dobrož, tak jo. Dámy a pánové, teleport zatím vyhrává, by the way. A psinkýček, začínáš? Silný start. Jenom málo absintu, dobrý Kakao základ. Velice dobře. Pomerančový džusík. Absint s pomerančovým džusem, to jsem ještě neměl. Měli bychom zkusit a pak možná můžeme hrát tuhle tu hru, až ochutnáme tyhle ty specialitky všechny. Whisky, jo. Dám tam led, ale nebudu to šejkovat. Dobře, nešejkuj, to je všechno. Jo. Nemůžeš ještě servírovat, máš tam málo nápojů. Proč, tak koňák ještě. Trošku koňáčku, jo. Už je full, ale. Tak už můžeš zašejkovat nebo servírovat, šejkovat. Tak rovnou servíruj, rovnou. Ne, musíš zašejkovat asi. Proč, jak jsi minule nešejkoval, ne? Tady to asi musíš. Dobrý, hotovo. Já nevím, co jsem dala. Absint, kakao, whisky, koňák. Tak jestli tohle bude mít nejvíc bodů. Však jsem, jo, dobře. Jestli tohle bude mít nejvíce bodů, tak je něco špatně. To asi ne, si myslím. Ne, je to Frankensteinovo monstrum opět. Tak jo, dámy a pánové. Jdu na poslední nápoj, mám poslední šanci porazit teleport, ten nejnechutnější nápoj, který kdy byl stvořen. Takže. A co pivo se zelenou, jako to není nejnechutnější. Pivo se zelenou je pěkně nechutný a kdo to pije, by neměl už nikdy pít. To je největší prohřešek, pivo se zelenou. Takže, sambuka z džeja, začnu s troškou sambuky. Sambuka, hašlerková chuť. Ta by se mohla smíchat klidně s absintem, protože oboje má hašlerkovou chuť. Takže to by se tam mohlo trošku přidat klidně. Jo, mohl bych tam přidat trošku Cointreau. Jo. Ještě bych chtěl Calvados tam přidat. Velice dobře a musíme spravit pH trošku. Musíme spravit pH, ale tak by to chtělo i citron. Nejde ten citron nakrájet tím, že držíš surf? Nebo něco? Já nevím, ale myslím, že on jde nějak nakrájet každopádně. No, zašejkujeme. A je tady poslední šance porazit můj rekord. Porazit můj teleportový rekord. Že my jsme hrozní barmani, vůbec jsme ho nepotěšili. Nejvíce ho prostě potěšil absint s vodkou, to není normální hra. Není normální. Ne! Konec, dámy a pánové. Tomuhle barmanovi nejvíce chutnal absint s vodkou. No tak potom, ať se lidi, jako k němu bych asi nešla, no, když jako mu chutná nejvíc absint s vodkou, tak Bůh ví, co tam jako jim dáhá, že do toho pití. Dámy a pánové, viděli jste to sami, tenhle ten barman, to je zvíře. S ním bych opravdu chlasta nechtěl, protože celý stůl si objedná pivko nebo vínko a on si objedná jako absint s vodkou, protože mu očividně nic nechutná více. No, nepředvedli jsme tady moc správných kombinací, asi to chtělo trošku zjednodušit, protože to měl očividně nejradši. Když tady zamíříme do komentářů, tak nám určitě tady někdo napíše tu nejsprávnější kombinaci.
Nalejte jenom kapku kalui, dejte tam celý citron a skoro vůbec nemíchejte a servírujte. Měla jsem minus 35 bodů, nejlepší. Počkat, tak to zkusíme, jo? Tak to zkusíme schválně. Takže trošku kalui, to je dobrý, já to upravím. Trošku kalui, hodit tam citron. Hodit tam celý citron, zašejkujeme. Jenom trošku, říkala, jenom trošku. Jenom trošku a pijeme, minus 35 bodů, jo? Tak to chci vidět, tak to chci vidět. Tak, minus 35, budeme tady, dáme ještě na tipy ostatních tady. Tak jsem zvědavý teda. On se jde zabít. Dám, to byl 16-tunová kovadlina. No 23, to není tak špatný, ona měla minus 35, ale to byl tak špatný nápoj, dámy a pánové, že si chtěl zabít. To já mám, to mám já, když piju Starobrno nebo Ostravar pivo, ne, tak mám stejné nutkání. Tonic 24, tonic, brusinkový džus, vodka led. Brusinkový džus, vodka a led, dobře. Tak to je klasička, tak to je jako klasička. Brusinkový džus, takže cranberry. Tak on má jako hodně jednoduchý chutě teda. Asi hodně si myslím toho. Já, asi více no a méně vodky předpokládám. Obyčejnou vodku. A ještě led tam musíme zvládnout dát. Tak. Protřepat, nemíchat. Shake, shake, shake. Tak, to bude stačit a servírovat, tak jsem zvědavý na těch 8600 bodů, nebo kolik tam slibovala. Ta žena, že budeme mít po tomhletom nápoji. Žena slibovala? Tam nějaká žena to psala. To, jo, to hrajou jenom ženský, nám píšou v komentářích. To jsme ještě neměli takovou reakci. No jako 6725, dobře. Ale on má jenom tuhle tu reakci. A když si dal vodku s absintem, tak jo, vole, konfety! Vypadá to... Počkat, musíte dát 3/4 vodky, trošku cranberry, špetku triple sec a dolít crème de menthe. A bude to fantastik. Počkat. Nejte promíchat a zmáčknete na citron, on to vypije. Cože? Nevím, jako potom se to promícháš, tak dáš citron? Asi jo. Tak počkat, 3/4 vodky. Počkat ještě jednou, jak to, no to je jedno, 3/4. Dáme 3/4 vodky, tyhle, tohle je fakt, ten barman je fakt trošku alkoholik, ale... No stačí. Stačí trošku vezou... cranberry juice, psala, nebo co? Jo. Trošku cranberry... Pak psala crème de menthe, nebo... Jo. Crème de menthe. Myslím. Tak, mentův krém a ještě něco tam psala, triple sec ještě psala, že máme dát. Promíchat a pak dát citron. Tak jenom. Stačí, ať jenom. Ne. Jo, stačí, ať... Tak, promíchat. No. A teď zkus citron. A teď citron. Fuh. Aha, on jo, to pak naseká, aha! Už jsme pak na pak to naseká, aha! Dobrý. A on už to jde chlastat, dobře, tak to bude fantastik. Tak možná bychom měli dobré koktejly, kdybychom to udělali takhle. No, kdybychom takhle krajeli ten citron. My jsme debílci, my tam házeli celý s kůrkou. No zase fantastik. Fantastik? Dobré. No to předtím to bylo víc. No každopádně dámy a pánové, naše drinky skončily vyrovnaně, ty první dva byly nejlepší. Ale jako, dívej se jo, tyhle ty drinky 6900 a absint s vodkou nějakých 5900, jo, takže to není zas tak daleko. Vždycky tenhle ten barman je alkoholik, má problém s tvrdým chlastem a měl by se adekvátně léčit. Každopádně my moc děkujeme, že jste zhlédli další video od nejlepšího, nejkrásnějšího páru na českém YouTube. Moc si to vážíme, že se díváte na naše kooperace. Byli jsme teď v Zetku na kapučínu, potkali jsme Jirku Krále a říkal, že se taktéž rád dívá na naše kooperačky, takže zdravíme Jiříku. Jestli neuslyšíš tuhletu zprávu, už mi vůbec nikdy nepiš, nebudeme přátelé. Budeme rádi za každý like a koment, prosím navštivte i popis videa, kde je obchod G2A PC hry velmi levně. Je tam i stránka Geekbank, kde vás ošatím, jenom nahoře, protože tam jsou jenom trika a mikiny. Nějaké závěrečné slovo od tebe?
Asi bych už neměla nikdy dělat barmana. Ne, já myslím, že právě bys měla dělat barmana a poučit se od tohohle alkoholika, od tohohle notora, jo. Jako od tebe? Co? Ne, ne, ne. Od toho. No kdo má takový knír, tak je jasný, že prostě je to nějaká smetánka, to není ten barman, kterého když požádáš o vodníkovo sperma nápoj, což je zelená s vaječňákem nebo něco takového, taky to neudělá, protože je na to moc nobl. Mějte se krásně, dámy a pánové, a zase příště na viděnou a naslyšenou. Čauky.